Myslím, že teď vzniká momentálně konkurence Aleši Bejrovi, teda jako jo. S tím s křekama. O, ty moje číslíčko psychopatické. Co si o tom myslíš? Davidku, jestli to neznormalizuješ, budeme psát receptisy. Budeme vypisovat receptisy. A budeme tě léčit. Ten nádherný Davide. Už to rozumíš? Ty jsi udělal takový pas, jak to děláš ten druh? Baniu, Jumban i Jan. A co? Co dělám? Já ti dělám, se ti naprděl a tomu si to mohl zjet sám, tam si ti dělám. Tak. Už ti říct tomu dost. Jo. Když jsem to běhával, skákával. Dneska ty jo. Je to vyšlo jak na maraton. Jo, bylo tam krásně nahoře, viď? Já vím, ale jako, už to není mančo. Tak. Už jsme doma. Konečně. Tak. Brej. To máš na čem Davide grilovat? Pani Poláka, jo. Jo, vy si to naložte. Vy si to zatáhněte k sobě. Tak, Davidku. Nebo škapni metalízu. Na tom krásném autě, novém. Nahoře zároveň. Tak si jí. Chceš držet tu druhou půlku? Prostě čiš to bude asi projezt tu druhou stranu, ne? On mi rozebere vrata. Musíš ho jemně. Pane, pane, tu druhou stranu projedete. No nech si to otevřen tu půlku, ať tam máš větší mér místo pro manévrování, protože budeš zatáčet. Nech si to otevřen. Já to vygiru něco? Ne, nech si otevře ty vrata. Tak to se je zvednutá, tak prostě to nemůžeš na tu stranu, to si šlo, by to nejde. Zajímá prostě, jak si se dostat. Můžu vrata zavřít a... Tak to zase stav už vysejpala, zadala, tak už ty vrata na druhou stranu otevřít nejdou, takže to jenom do baráku. Takže to... Jo. Až tak to provleš tím zámečkem, Davide. Zamkneš vrátka? Tak, zamknout. A máte to. Tak už to máte tady pod. No na baráku ještě ne pod střechou, ještě to není. To teprve bude. To je pohled, jo. Davide, je to kvalitní stroj, chovej se k tomu slušně, ohleduplně, jo. To je kvalitní praška za tartu. Ta spáchla sebevraždu před rokem. Ještě tam bylo prádlo, ještě tam byla voda z pračky. Jo. Milé děti, pohádka o řepě. Táhli, táhli, ale řepu nevytáhli. Pojďte řepo, psychopatická. Já bych chtěl pozvat Aleše Bejra, aby to pomohl. Tak tady v Egyptosu s Libor Rosečkem. No, tak, to, tak je to toho Liboros, no. Zkus to chytit tam a přišovnout to. No, víš co, půjč mi to. Tak, kdo tam zahučí první? Mi ničí křovíčko. Tak ti doroste. Když se potom tam do toho potoka hází všechno možný, tak to také musí čistit. Musím hejbat, ale. Máme zase malý dítě. Mimi. Tak se vyndej. Kde to až končí? Někde tamhle nebo kde? Teď to rozkydám jak hnůj. Ne.
Neříkej, že ty boty jsou děkavý. Má hezkou nevěstu. Má i vlaječku. Má to i vlaječku. Tak ale teď to musím rád na stranu, protože to naprvé. Pojď, je to tam. Je takový šikovný kluk. Pojď. Dneska to má makačka. No, dneska si maknu, hlavně dneska tahal řepu, veď. Táhli a řepu vytáhli. Tak úplně tady velká stopa ještě. Ani ne. Ani ne. Pojďme domů. No. Ty nás čeká co? Ty nás čeká matika a pak večerní grilování jako večeře. No. To nás čeká, no, tak myslím ještě na matiku. Tyhle. Budeme štítat všechno ze vším. Já se na to těším. Kde posadky? Klíčky. Zámek, jsem po to Šárka dala. Zámek. Víš to někde? No a je to ten malý klíček u toho černého klíčku. Ale on to nemusí zamykal, to jsem se zasokává. Já nevím, jestli tady to je to klíčku či. Jo, tady, u toho malého černého klíčku. Tohle? Ne, tohle jsem malý. Tak se ho dal správně. Jo, jo, to jsou podobný. Jo, odvrátek je ten u toho stříbrného. Jordičko, on musí tě pustit. Jaký pustíš do mýho vlastního baráku, vej? Nazdar. Šárka, ne? Šárka, dvě. Jedna, dvě. Ale lednička je v kuchyni, ne v obýváku, Davide. Tak mám poslet. No. Co se ti? Letní. Řepa, no řepu si tahal ty. Řepory je. No vod, no. Ještě toho do toho, ty vole. A půl je hotovo. Ještě na vodného. Dáme klíčky. Tak hledáš, hledáš. David je příjemně znaven po matice. Tadyhle krásně znavené dítě, matematicky. No, to dobrousíme zítra. Budeme čítat všechno ze vším. No my půjdeme na ty buřky. Během toho, co studiozo počítal matematiku, přátelé, mě spadly windowsy, spadly mi v okna, někdo mi do toho hodil vidle, tak ještě stačí spravit počítač. Ty vidle vyjde z vody, co? Vidle z vody jsou garáži, Davide. Windowsům se říká vidle. Protože mají dvojí týdl, tak jsem mu říkal vidle. No jo. Oni neznají ty naše windysy. Jo, prosím tě, už si tu mikinu jdu zjít, jdete všichni hladoví, čtyř hladoví a pes. Oni mi to nenechají ani donatočit, ty vole. Já to musím hnedka vypnout. No, pim pam pum, ty vole. Ty párky má kdo? Nikdo. Ty jsou kde? Lednice. Takže... Tak si to vám tu, to určitě, no. Já musím vám ty párky. Ještě to tak. No, a kudla? Já to přinesu, prosím tě. Ta bude tady. Jo, bacha, tu to je ostrý. To je logický. Pik, pik, pik. Bacha, je to fakt ostrý. Tak, pojď, ty maso vyvrám. Nedaleko Prahy viděl jsem dva vrahy. Vraždil se tajemně, nájemně a vzájemně. To říká babi Daněk. No, zavře mi tam tu hůl, ty vupa. Já zavře ten telefon, no to je strašný duto. Hlavně se hrne, jo. Ještě ani nezahořel. Kdyby měl tolik energie, ty jo. Do té matematiky. Normálně vyčúraně na to, normálně vyčúraně došel na to, že Ševčík má hlad, ty vole, jo. Studia versus nažranost. Tak, dneska si složíš hraničku, jo. Bude to na díl, trošku usněvu. Bylo nadšení, tady má dřevo, mě upadla selfie tyč. To jsou podmínky. Přátelé, to nemávám, to se mi zase dneska zmrvila selfie tyč. No, takže jsem měl na plánu. Takže jedno dřevo, pyroman, druhý dřevo, pyroman malého věku. Chojičko nemáš? Jaký chojí? Chojky? Chuj. Ne chuj, chvoj. Ty jsi chuj, ty vole, ty amatika. To je chuj. No. Hoříš? Zhoř, pekle. Pepo začíná reagovat. Pepa náš. Vypadá, že už asi pojedeš do vide. Každopádně to krásně, ten zapalec si vezmu. Tak si ho vezmu.
Tak. Krásně to, hele, ty jo. Máme vyuděný. Jo, takže... Ono to kouří dolů, místo nahoru. No, protože večer. Špatný tlak vzduchu. Ale, když se sníkají houby, tak je výborný. Hlavně teda vidíte památečný nožek. To si váš. Tak hoře hoříme. David se zhostil největšího úkolu. A teď nařezávání buštu. Já vlastně si slyboval, že to budeš obsluhovat, víš, Davide? Yes. Takže vlastně já jsem dneska bez práce. Jo. Já jsem pověděl, co dá počítač. Já jo, ale je to sranda. Můžu se podívat, co dělá počítač? Je to úplně víš, takže můžeš chodit. Když se ta generace, která bez počítače nevydrží ani minutu. Nemůžu si vzít počítač na zahrádku. Jak se říká, maminka řekne dětem, běžte si hrát ven, tak oni si vezmou počítač ven. No. Jo. Takže budeš udržovat rodinný krv. Tak jim tam Davide přijdu. A pak si přikládej a hraj si, jo? Hlavně ty busty nemáš na tom... Takhle. Musíš to furt posouvat. Uvidíš, to bude zábava. Já to vím, protože to dělám doma, posouvám. No, tak si posouvaj. Tak rád je vždycky na zazemí, ještě to udělávají. Jsem podělat, co já jde počítač. No, bych se podělal na ohled. Jestli už to ráno spadlo, nespadlo, jestli kdyby... Tak to bylo taky tady. Hele, a to se může Davide stát. Až se naštu, tak tě přinesu na přílož. Taká ty bursy vyzve do školovin. Tak. No jo, já bez toho počítače nevydržím, no. Ježiši Kriste. No. A je to nezodpovědný, ta nechat dítě zvolně. Za rok dospělý. Podívat, co to dělá. Pim pam pum. No. Vypadá to, musí nahrát znova, ty vole. Co to, co se jako nahrává. To je taky, ty jo, kepl. No jo, no, takže já to musím jako schodit, smazat na tom YouTube a to znova. Takže vidíš, že se to předělává, spustil jsem to znova, no, YouTube spadnul. To je prostě, jak se tady nestačí opravdu divit. Takže já se od toho zvedám, že to funguje, myš jezdí. A jsem tam vždycky schouknul, jak se to nahrává, jak to běží. No a jdu za mladým Ben. No. To víš, bude večeře na vodínku. Se těším. Počkej, já jdu taky. Máme moment. Tak jsem projít chodbou přicínil sklepem. Cvaky. Tak přinosím se kafe, ale tak jako... Pim pam pum. Hele, kafe, kávička. Já mám chuť na kafe, ty vole. Já ti můžu říct, že mám po dnešku dost. Fakt dost. Unavený, bolí. Se těším na tu nemocnici, ty vole. Co by to bylo. A já to bárk, na to budu to taky. Ale kafe se dnes, to uvidíte při přenosu. A si to kafe nevěl, jak se tam dodnes. Kafičko jde. Z komínku se kouří. Mladý grilluje narychlo. Myslím, že jsem protože to vypoznám. Ahoj, negriluješ to na tom, máš to tím ohněm? Jak je to ohně věc? Prasknu ti, vytečou tě. Ty přesně čekáš, že přilezu, veď? Ale víš, co si udělej? Takhle kruh. Ti na tecky to dělá vidět takhle. Máš pěkně naloženo. Na těch kruhů si je... Prda, jsem se spál. Pálí. No pálí, vole. Jsem spál pořád, jo. Jsem ti chtěl ukázat a hrabu na to tím... Takhle. Kde si jedej dál. Protože to je strašně vařící to. Tuto. To kátro. Já jsem tady udělal pořádný opečení a ty to krásně, že bude propejkat pořádně. No, to tady bude hezky propejkat. No. Při vychutná. No, já jsem se zase dáznul na YouTube, spouštět znovu to video, protože se to saklo. Takže už se rozchodit počet, tak zase saklo YouTube. Teď člověk nenudí. Takže vidíš. Hezká podkova to dělá. Víš? No a přikládej ten střed, si přikládej. Bude tam těšil ten středem. Víš? A je to spálen. A nech to vyhasnout. Já mám hlad. Já vím, domů rodče. No, až. No, já to mám kafičko, víš to. Já se tam tady sednu, to vezmu. Než se oběsíš z toho. To možná udělám ještě po těch bůstech, víš, abych nemusel učit další hodinu matematiky.
Ty to byla sranda. Víte, mě ta matematika strašně baví, jo. Davide, taky ta matematika tak baví jako mě? No, myslím říct si podle unavenosti, jo. Podle toho, jak se může. Matematika je nádherná, Davide. No co mě baví. Hele, mě ta matematika vždycky bavila a baví a bavit mi bude. Máš, ne. Máš nevýhodu, mě hned tak neotrávíš tím. Tak. Já mám tu kávičku, jsem si i dal. Pan profesor, jsem skoro tu kávičku. Víš, ty jsi si profesor a občas takový doktor lékařský s brýlema. No to víš, jo. Já mám všechny možný profesor. Takhle nepodíval. No a mě pošli tu klobásu, to je na straně, tam jak máš ty kleště. Jo. Já jsem tady jít. Dík. Co budu je? Mají ten buštu. Pro Ríku, myslím, že ti ten kluk něco dá. Čudle, rudle. To se nedává, je tady to se sírem, to by tě asi moc nechutnalo. Ale Lordíku, nebo máte... No, staneš potom vančkej kousíček, protože budeš hodnej, že nic nesežereš mezi tím, co tady budu něco dělat. Lorde, to neklapne, hele. Ale Lorde, vedle má buchta. Kdyby se nebyl blbej, tak zvedni hlavou, máš buchta celýho. Tak, on podaný palič. Ajku. Ajčku, ajčku. Nech toho. Ajčku, pajčku. Jo, tam koukám, co tam máš už. Takže kdo chce další? Za chvíli si tam Davide. Já jsem za chvíli, hele. Já se tam Davide za chvíli. Odborně to uprav, já si tam za chvíli. Já se ještě půjdu mrknout na to, jak se na to s tím kompem. Jestli jsi doseklo, neseklo. Tak se tam je i uvědí auto. A jak ti říkají vždycky blesk. A jo. A jestli říká blesk, blesková reakce. No já vám ten počítač se podíval ještě jednou. 14 minut a bude to na éteru. Jo, jdi to, že to bylo auto, Ajko. Já než se nalodili, tak jsem zjistil, jestli počítač nahrává, nenahrává. Pokecal jsem si s Kikinou. A hezky to hlídej. Máš to hezky. No jo, jde ti to. Dobrou chuť. Dobrou. Veselý Vánoce. Jsem takhle byl v krámu, dešárku, to byl takový chytrák, a jsem taky mu říkal dobrý večer, a on mi řekl dobrý ráno. Tak jsem mu říkal, že to je velmi vtipný, tak jsem mu řekl, hezký den, a on se urazil, čas se stěžovat. Ty tady zametáš tím ocasem, Ajko. No právě probíhá metení ocasem, to nevíš. Co tady zametá, ne? Žijeme tady se zvířaty. Vesnice, tak na dvě. Tak jsme se uchýlili, přátelé, ke hraní stolové hry. Kompletní rodina zasedla a rozhodla, že se vytáhne stará hra. Co to je? Poznáte to? Dosti za sásky. A představte si, kde bankéřem. Zase já. To bude se jenom těžký. Já vás to odnaučím hrát. Možná, že splašu dvě dílkem. Takže jdeme se to podívat. Já to jdu napočítat. Jasně, sobě jednu víc. To víš, že ne. Jdeme počítat. Už jenom tak strana financová. Výtečně. No. 4. Máš 5. 7, 8, 9, 10. Voní ty peníze nejsou zvěžděný. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, to mi to nedám, půjdu do tartu. 1, 2, 3, 4, 5. 7, 9. No bude to 10. Tak. No ani už to nebaví, už zavírám pokladnu. Kdy má futr za peníze?
Jednu 10 000 jo, ta buchne hnedka. A jdeme na to, moje zlato. Páni, vy jste se nám jak rozdělá? 2,8, ano, to zkontroluju, ano. Děkujeme, že jste zás, tak ještě jen, byte šel. Trojka. Mě jsme skončili, jo. Ještě zaházím ještě dvakrát navíc, jo? Jo, ještě dvakrát házíš. Trojka a ještě jedna. Tam máš šestku, Davide. Já to prostě nehrál nikdy. Jeď si ty. Takže, ne, 6 a ty si hoď. A 2. Přeprava. Dobře. Buď to můžeš koupit nebo ne, stojí to 3 000. Tak já mám přeprava, co, že? No. Takže, ne. Že ne. 1, 2, 3, 4, 5, já jsem na parkovišti. Každý si tady bere mimořádný prémie, ty já to tomu tady schudnu. 500 na sociální případ. Jestli taky to tam hodím. 2, náhoda. Takhle to koupím hodně, ty vole. Zpět na nejbližší poličko finance. Co začíná, Ševčíku? Tak, Ševčík to má v bance vymyšlený. Zaplať poličku 1 000 Kč. No jasně! Nepřizpůsobují si vyberou 500, já to zaplatím, typický český, ty vole. Pane bože. Dochází peníze, ty vole. No málo, ty vole, samo málo, nemám to za to koupit. Co tam seš? Pětka. Seš čmeláka? A jo, tak mi hatej. Počkej, všechno vykoupí, to bude bacha na to. Ne. Tak já koupím taška. 4. Čtyři, naval. Co bys si koupil, Davide, ty? Ještě mě. Davide, já učil, ty jde kupovat. Já si chci koupit nejlepší. No ty, jeď. Ty jedeš. 2. 1, 2. Už je prodáno. No, už jí dáš 320. Cože? Už jí dáš 320, čárce. Za to, že se na to nedvolí. Jo, že se na to přistál. Teď dělá nechápavýho, jo. Když má platit, tak se nechce nikomu. Tak. 4. 1, 2, 3, 4. Jak si koupím tu žirafu? To není pěkný. Máš vůni gazel a sýpí. Ty vlacíce, ještě jedno vlacíce, to je hát, co jsi nedal. Grifl. Děkuju. Grifl. 4 400. 4 400. Miláčkové moje. Počkej, dej Ševčíku, ty máš poklad, máš tam bordel, ty máš to chvíli zjištět. Teď jde potom do baru na stým. Tak, mohu? Jasně, hoď 2 šáry. Ano, 360. Děkujeme, přijďte za vás, těšilo nás. Koníček byl hezký, ne, my i vracíme, jo? Bude 360. Ty dám si říct, že dělám předplatný už EOA. Ano, 60. Děkujeme, přijďte za vás. Děkujeme. Služebníček, děkujeme, přijďte za vás. Davidku, nechci za kým. Davidku, hoď za kým dva. 6. Takže ještě, no. Ještě jednou máme. Pro jistotu. A 5. Takže 6+5. Já dostal trénink. Nejdřív je trénink a potom že nespal. Ty vole, všechny trenéry, mě horábne. Nemusí, já budu skromný trenér. Já jsem dělala trenéra do 3 000, to fakt si. Já bych chtěla trenéra jednoho. Tak se na ně skoč, je to za 3. Co? No tady tu toho bych pustila. Ten mám já. Dvojku, no. Ten je taky za 3 000. Jo, a já ti jedám klně, ale já bych chtěla pro trenéra jednoho. Ne, chceš tam skočit, to bylo za 3 000. Jste nerozumím, ale pojdi. 3. 1, 2, 3. Kup si mentála. Nechceš mentála? Nechceš. Já mentála. Umělám tady. David nehází. Jo. 2. Já si koupím fůru. Furioza. Za 5 200, to bude nechám ten nejlepší koň. Ne? A tě je čistě rande. Tak musím na čem žít. 5 200. Já si těch 800 vrátím. Je to 800, ne vrátit? Ano. No, vidíte, že jsem tak blbý. 1, 2, 3, 4. Oh. Pojď jsem furt na financích, ty vole. Vyhrával 3 000 Kč. Jak to dělá? Do teďka jsem platil. Já furt něco platím. Ne, taky. Až moc chytrý. Ne, 1, 2, 3, no tak to mám radost. Náhoda je blbec, teda. Jako dárek narozený na obdrží od každého 1 000 Kč.
Koukej, no koukej na tu tisícovku, Vladej. To je od každýho. Dostane tisícovku. Děkuju. Dostává, má hrozně, no šárce to musíš dát. Se mu klepe, ruka jim to nechce dát. Tak můžeš si hrát do bytku. 3. 1, 2, 3. Či je ručena, rukava. Hodím nikoho. Já hodím dvojku. A posereš se. 1, 2, 3, 4, to se poseru já, tisícovku ještě dala Popcarovi. Takže ty, Šárko, hoď prosím, to se inteligentního, 5. 1, 2, 3, 4, 5, kolik? 2, 2. 2, 2. Ve 200. Já vím, počkej, stovkem, ve stovkách ty to robí. Yeah. No. To víte, no, paní, jste jako starý osmkrát, už jako prosadně protivkaříte. Neříká to švejka, jo? Ne, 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 kon. No to máš. Ještě si chci. Dva. Parkoviště. Zachráně na parkoviště. 6. Parkoviště, mimovládní záležitost. 4, 5, 6, 7, 8, to znamená, přečte mi jenom, přečte mi jenom náhodu, než to mi šlehne. Náhoda, drží se na jedno kolo. Vypleť pánbu, takže teďka můžu stát, takže se můžu vyplatit, jo? Mhm. Vypleť pánbu. 1, 2, 3, 600, 580. Je. Máte 20 mladá paní? Takový je 5, tak mi je to... 500. 5. Jako to je 420. Já sice jsem debil, ale jako úplně nejsem, Žárko. Já mám na hlavě i jítrný žárství, jo, ale jako to zase tolik ne. 30. Spokojený. Davidko, u tebe toho trojku, děkuju, ano. 3 ty dám, no. Trojku mi dáš, ano. Nebaš se, Davidku, odbaš se. Děkuju, si tě zlatý, jsme to já, nebyli ke frau. Tak. 6. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Lukava, tak Šárko, kolik je to tam, co tady dorosti? Lukava, tady. Musíš to řešit, to dorosti. 4. Cože? Za takovouhle hydru, to bys ještě ty mě měla doplatit. Děkuji. Nesmí. No počkej, já taky mám hruzu tamhle z toho, jo? 440 malý pane, děkuju za to byl koníček, co? Jak pardubický. Ne, žádný koníček. Plnokrevníček je to. Ne, 40, ano. To byl plnokrevníček, nádherný. Doufám, že se nám líbil. Přijde zase, budeme se zase těšit na další návštěvu. Děkujeme, za shledanou. Prosím, co ten brblata je? Je tam tři. Jeden, dva, tři. A chtěl chudnout. Teď je bohatá Šárka Lukáš. No, já vím, že to je můj. No nejsem moc bohatá, jestli tam bude zase přihazovat, jestli tam zase bude přihazovat, tak jsem zase bankrot. Já vím, že to je zase v klum. Jo, a tak ale ne, zkus! Mě na to nemám! A teď můžu. Je to moc staré, je to. Já taky na to nemám ti vyplácet. Je to, je to. Dobře, takže. Co to je? Tak a sať? Co to je, prosím, přiči mi to, já to nefetuju. No ne, jedno kolo, hej, já teď prostě no. Skrátí feto. Takže já si myslím, že fetuješ, já ne? Já to nefetuju. Jsi nechal si fetovat z toho? No, já to nevím. Já se zdržím dvě kola, takže a to on, Davide, takže to omluvuje, takže jedeme normálně dál. Bude tady nehrát nikdo. Jedna, dva, dva. 580, přijďte zás. Když vydáte pro pozdrav 6, se dál klidně vás to vrátím. Je 600, tak já ty 20 vrátím, David, musíte zás, děkuji, musíte zás. Já jsem nejsem naši hodnou. Hezký koníček, milý koníček hlavně, vychovaný, čistotnej, ale se vám to líbilo. 6 a 4. Takže to schodím, postupně prosím tě o 10 koní. To na bájení. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4? No. 4? No, no. Takže Šárenko, kolik je tam za jeden žeton u tebe? Čendra, da. Dahoman. Dahoman, 2 i 1.
2600, já jsem sadil 500, vrátil bych mi 2500. Ach jo, ty seš ve dředu. A takhle schudá, na dva se zbohatne. A to je jako moje, tuto? Nebo to je tvoje? To je moje. Co to jsem dal? To se nážeš. Co se žáte chudě? Ne. Já jsem Grant, já se vás hostím. Tak to vem, tu máš. Zadva žetony u tebe kolik u no, Narcise? Narcis. Zadva žetony. Je to u tebe za kolik? Narcis. Za... Počkej, já prostě si to najdi. 10 000. Já jsem 10 000 vyhrál. Čau. Počkej, ale já nevím, jestli vůbec mám 10 000. Ne, já jsem tě měl 10 000. Jo. Ale já jsem dal sázku, 1 k 10. 10 000. Takže 0 od 0 půjde. 0 od 0 půjde. Nic, dráváš, ale nestaneš. Nic nedostaneš. To je tisícovka, ne 10 000. No, ale krát 10. 1, 2, 3, 4, 5, no to mám radost. Tisícovku malýmu. Tisícovku. Já jsem takhle financí 3 000 dluh, jo? Kolik pa mám ponce dluh? Nákup materiálu na opravu. 100 korun! Tak, to už se zase vracíme, jo? To, to byla první kartička, kterou jsem si vybrala já. Koně, no. Takže si legitimně. Můžeš je prodat, a pokud už je půlnoc, tak to by chtěli spát, ale celkově, takže ty si to projela. Takže já to mám za kolik? Já to tady mám za 2, 4, 6, 8, 10, 11. 12 200. 800 je 13 100. David, za kolik máš bankovka? Já vím, že vyhraješ ty. No. 5, 6. Ale ještě hodnoty, a asi potom ještě hodnota koní, co? Hodnota koně do stihu, no. Počkejte, že tohle to je. Hodnota koní, to je... Máš víc koní. Já mám víc koní. Má a máš trenéry, a máš trenéry. Přepírám, no. Nemáš šanci. Taky drahý, má koně za 8 000. No to je tak na stejnou šanci. 8 000. Já bych řekl, okej. 800 000. 800 000. 800. No, tady to. 900, 1940, v majetku za 19 400 a 19 400, ten je za kolik, ten žeton jeden, u toho na poliho? Na poli jeden za 4 000. 19 400, 23 400, to je po 2 000, 25, 27, 29, 32. Takže si za 32 000, Davide. Já mám teda v hotovosti, jsem měl ten základ. 3 trenéři 12 000, takže připočteme 13 100 plus 12 000. 25 000. Davidku, je mi to blbý. No. Ale ty jsi na tom majetku míň. No, u tebe to dějí ty trenéři. A pak to bude dělat ten velký dostih, kde ten vlastně si počítá jako 8 tisíc. Počítáš 4 a 1. Jeden je po 4, ten pátý je taky za 4, 20. Stole. To by já zase vyhrál teď Monopoly. Teď dostih, jak já jsem to říkal, že vždycky to vyhrou a nevím proč. Prostě asi taktika hry nebo jak. Takže Davide, byl jsi druhý. Šárka ta to dneska prosazla. Ta to projela. Ta to prosázala. Malý ten byl druhý a já byl vítěz. Tak zátele, podívejte se, hodina duchů a já jdu spát. Konečně. Mějte se, jdeme konečně spát. Když nám čeká ještě matematika. Davide, jdeme spát. Chudák znavenej. Šerka na teď to spočítá, no a jdeme. Tak se mějte. Čau. A dneska jsme viděl trošku zase úplně jiný. Das
jsem tu nejvyšší práci, jo. Hrajeme se na telegrafní pitě, udějte. On se skrk, já se skrk. Aby nám to do toho kutoka tak rád udělám. Tak.